Cieszmy się! Když budete žádat, je tě, tak určitě se posunou v okuskách. Pozor na polské křídlo. Bylo povedený. Za zbraň přitažený Angličan a složený několika Polákama najednou. Pozor tady, spousta mrtvol, tak povedlo se polskému fighterovi se z té hromady vysvobodit. Linie pořád zůstává. A zapomeňte, že mrtvoly tady hodně hrajou. Stačí jedno malé zaškobrtnutí. A jste vyřazený boje. Je teď dalšího zataženého Angličana, kterýho si tam Češi usmažili. Je tam takovou čistou skrumáš, asi chce někdo bude zamotat nějaký rambán. Pojďte, vy to dáte. Vy tam máte. Já myslím, že jim budeme ještě víc rádi posunem tomu vítězství. Česko-polská aliance, vy máte na to, to dáme. To jsou strašné rány tady ve středu do Českého hale Parkníka s číslem 66. To slyším až sem. Dobrej. Takže kvůli bezpečnosti byl fakt na chvilku zastaven, opravuje se rukavice. Na to samozřejmě maršál má právo. Hodíš tam kouknu a pokračujeme. A je to tady, fajn. Čtvrtý pořádný ráně, jak vidíte, hala Parkna ukončila svůj život a Pidel nabil novou. To je ono, Pidel! Ano! Fighter s číslem 66, český Markoči teď krásně skóroval. Tak pojďte! Tohle vypadá na to, ne? Takhle se mi to líbí, děkuju, pozbuďte je!
Češi. Vypadá to, že ano. Pomeni ze slupy jednoho Angličana, tak jak to dopadne? Už tam spěchají Poláci na pomoc. Tak ten Angličan, o kterém jsem mluvil, že ho slupneme, tak srazil dva Čechy během dvou vteřin, tak to jsem se teda pěkně zmínil. A tady u nás zůstává Izraelec oboruční sekerou na záda a už je na zemi, no to je krásný a to je strike. Myslím, že šlo o izraelského kapitána, jestli se nesprávně poznal. Česko-polská aliance urvala z tohle z toho kolo. Tak jak se to hrozně přijalo, tak to se stalo. Česko-polská aliance z tohle kolo zvládla úplně parádně. Takže máme před sebou třetí rozhodující.